Zdravím lidi, já jsem Traxxis.cz a tohle je moje první video na Trackmany Sunrise Extreme. Rovnou včera, co je 25. dubna, tak se mi podařilo zprovoznit tuhle tu hru. Protože to bylo celkem těžký a taky jinak by vám to furt držkovalo. Vaše grafika je příliš vysoká, nemůžete to rozjet. No a co, mě to nezajímá. No. Tuhle tu hru zná každej, určitě. Tohle je moje srdcovka, začal jsem jí hrát, řeknu vám takhle. Poprvé jsem jí spustil 25. prosince roku 2009, kdy se rovnou den před, spíš po štědrém dní. No. A taky někdy možná natočím, jak tuhle tu hru zprovoznit. Já naštěstí mám ještě své jsem to nainstaloval své ABC, svýho ABčka, jako to Cčka, co bylo od ABčka. A někteří, kteří nemůžou najít ten, jako CD klíč, tak já si naštěstí pamatuju, protože my jsme to už několikrát tak instalovali, já už si to pamatuju, ale no nic, co budu zdržovat. Takže, máme tady, no, máme k dispozici tři auta, jakoby tři regiony, jakoby tři regiony, já nevím. To je no, máme tady islandky, co jsou nejrychlejší. Coast, jakoby pobřeží, to jsou takové šmejdy. A tyhle ty jeepy, co je bay, jakoby přístav, tak něco, no. Já už jsem si svoje tady udělal. A tady už jsem si dokonce i něco zahrál, takže jak vidíte, já prostě tenkrát jsem byl dost dobrý na akrobaci a ještě by to tady zůstalo. Spíš myslím jako zkušenosti takhle, no. Takže vidíte, mám tady zlatou autora, zase zlatou, tohle to má full autora, zlatá, no. Tady zase autor, tady taky, no. Pak jsem si tady dal ještě tohle, no. Tady mám furt zlatá a teďka půjdu na tohle, ale no nic, dáme raději závod. Tak, holidays a skids or die, dáme. Já, mám to tady na expertu, takže uvidíme. A koukám, že mi tady jede zlaťák na Deo a demi autor, co znamená něco mezi autorem a zlatou. To je ten úplně zelený, ne ten černozelený. A Saturam na to zlato. A ještě mi to tady zůstalo dobrý. Jo, tady vím, že ten zlaťák, že on tady. Jo, že tady ho vždycky předjedete, nezbýte nabourat. Takže jakoby řečeno, za to už mám darý, tak v pohodě. Za to už jsme dali. Pro jistotu je mi skoro 16 let, tak jo. No. Tak, Starpark, parkoviště, no. Dobře, dobře. Pohodě, na zlato. Době je žiratý, když jsem to instaloval, tak nemůžu dát full obrazovku, takže to mám jakoby daný nejvyšší rozlišení, které si můžete dát. Je hold 1024768 plus, já nevím, ale prostě takový to rozlišení, takže to mám jakoby. No, něco mi to chybí. What the fuck, prosím mi to seklo. Jsem si raději snížil detaily, protože ale říkej, že to zlato nedám. A dám. Že to bych byl lama, kdybych nedal ani za to. Mám to dále na vysokých detailech. Extrémní jsem si raději snížil, jak by mi to celou dobu jel asi na 20 FPS. Totiž, já nemám už tak dobrý kůl. No. Thank you.
Paradise Land. Tohleto jsme vždycky dali na toho, na autora. Řečeno, prostě je nadel. Jajo. What? Proč se mi to takhle? Asi byl... A i na ty jo, skoro ti už je možná začnout slízit. A ah, tak já už si nedám. Jak mě to znervozuje. Ale co já vím. Ne, nedám. A to? Ale já chci vylepšit. Tak kolik musím dát? 50? No dobře, pokusíme se o to. Prdele, kurva. Ale jděte, jestli jste rozbijete, ale v pohodě. Jak to moc mikuje, ne? Dobrý, už jedu rychleji. A už ho máme. Tento song nesnáší. No, co si radě. Šmejde! Skoro se tě malo mít. Ale bude nový rekord. What? Zkusíme to ještě. Já věřím, že to dáme. Já věřím, že ti dám ty šmejde, už tě skoro mám. Tak asi ne. Poslední pokus, když to nedám. Poslední pokus, když to nedám, kašu na to, půjdu na další dráhu. Bude poprvé, co... To už je v piči. Seru na to. Vždycky se to dalo, pro jistotu prostě mi to nějak nejde, nechápu proč. Ale co, nevadí. Night fight? No, noční boje, já nevím. Si pamatuju, že je drah. Tu minulou a prostě plný jako v týhletý sérii jako ten Holidays, tak to dal brácha skoro na autora. Jenom ten, jak je to? Jo, jenom Kids or Die nedal. What? Tak máme toto, nový rekord, pěsk sérii, good morning, ok, ok. Dobré ráno, jo? A koukám, že tu vidíme na Airlines, jo, jak je to. No jo, klasický. Tudududu.
Tady už se mi taky parka někdy vydržel, teda tam teda. Takže zpět do menu. Dobře. Jak to natáčíme? Odemkni se mobile? 10 minut, v pohodě. Dáme bonus, jo, dáme ty roty. No. Na některé neumíme fakt jako dělat, myslím tím jako. Já jsem vždycky neuměl dobře jako, jak bych to řekl. Nic? Ne! Tyhle ty nesnáším, tyhle hodně smykujou. Vždycky jsem nesnášel. A kurva fix. Proč? Takhle. Nesnáším tyhle ty auta, až vždycky jsem je nesnášel. Nechápu, jak je bylo práchu v Káboš ze školy být rád. Úplně na hovno. Smykuje to, je to hrozné. Ne, to prdele, to je fakt na hovno. Jsem to vždycky nesnášel. A taky ty písničky se mi nelíbí. Jenom jedna se mi od nich líbila. A právě ta leta to nehraje. Ta leto, která to hraje, to není ona. To je jinak. Ne, proč kurva? Rovnou když už ho budu předjíždět. Do prdele. 68. Víte co? Já to stříhnu, jak už to dám, jo? Už jsem to dál! Konečně. Tak. Toto je bylo v pohodě, dobrý. Prosím, čekejte, no jo. Co pak začne hrát za písničku? Newfoundland Faulkner, Take Back. Když tak, kdybyste se chtěl, někdo chtěl naučit tento song na kytaru, tak je to fakt těžký. To je prostě funky. Polibny, já vím, že to tam neříká, ale i tak. A to piči. Co dělat s prdel? To snad není pravda. Že se mi to nějak nedaří. Jedna z nejobvyklejších tratí, ale nejlepší je si jak X-Race na 9.
jsem vždycky mi to nešlo, dával jsem to akorát na bronz a stříbro, ale už jsem to dal párkrát i na zlato. Hej, proč by to z něčeho začali klesat FPSka, proč? To nedějte si ze mě prdel. Kurva, proč se to seklo? 15 stříbr? Když 15 kreditů? To spravíme, ne přece? Takový jakoby gameplay bych tohleto nazval. Proč rovnou teď? Zkurvil. Ale vlastně to si jak musím dát na zlato. Jak nemůžu pokračovat dál. Je rozdíž na experta. Připadá to, že teď dokonce byli fabíčku jako vyturnaj na tohle, to se to museli hrát asi 24 hodin v kuse. Já jsem se na to přihlásil a dal jsem, řeknu vám to takhle. Dal jsem 3 hodiny. Začínal jsem od 8 hodin. Proč kurva? Proč se mi to nedaří? Máme to tam! X-Race 03! Co pak mi to říká? Že by autor? Jo, tady jsem vždycky dal autora, ale... Proč se vůbec vychlouvám? Někteří mi to nemůžou věřit! Ty vole, rovnete, to se mě snáší. Co pak? Crazy Frog. Vím, že tento song hrál v Crazy Frogu. Asi v té hře. Jak ti to nejde, co? A máme autora. Právě si pokořil nejvyššího hráče na dole. Pohodě. Co pak tu máme? No, proč tohle? Mě trestáš, ne? Ty vole. Ty vole, rovnou můj nejoblíbenější song. Big Wednesday, don't worry. Nějak takhle je to. Yes.
A to je to song, co vždycky měl rád. Ostatní se mi nelíbily. No jo. Toto vždycky. No jo. Stříbrná medaile, určitě dostanu stříbrnou medaili, protože toto jsem vždycky nesnášel. A rovnou tento pošálej song. To se radí dělat. Čekám, kdy mě předjede zlaťák. Držu budu ty parchanté, já vím, co to tam říká, ne, tak. Ty vole, to je backflip. Ten ani nedojel ještě, no. Ty vole. Jo, je to tady, tento závod je celkem v pohodě. Zášklý. Na ostatní vám řeknu, budu muset dát asi jako nižší tu, nižší pokročilost. Že jakoby pokročil. To je začátečník, ale pokračujeme. Dobrý. Vždycky se mi toho dostalo. Nevadí, jedeme dál. Zajímavě, kdy tohoto vůbec vydám na YouTube. Takže ne, to je někdy ty blbné. Možná bych natáčel i lolku, ale ne, to se strachu. Poslední hru, kterou jsem dneska hrál. Blbej tým. Fakt blbej tým, kdybychom aspoň dostali aspoň jedno supporta, v pohodě. Ale ne. Nikdo si nevzal supporta, tak jsme to tam... Tak jsme to tam nedávali, prostě. Lamy to byly. Prohráli jsme, no. Ale to se dá dělat. Hovno! Ej vole, tak to se nečekal. No, víte co? Ale to počkej. Takže... Expert, začátečník, pokračit. Takže jeden hráč. Oficiální kampaň. Extrémní. Tak, X07. X-Ray 07, no. Bože. Ten song nesnáším. Nesnáším jako svůj účest. Sakra, proč si to probroukávám? Nesnášíte song. A taky tuhle tu dráhu. Takže tohle to bude na střípku.
Jo, teďka bude tohle, ta prdka. Bože, jak ten závod nesnáším. Už ten závod skončí. Nesnáším ten závod. Vždycky jsem ho nesnášel. Hlavně se těším, kdy skončí ta hudba. Protože ta hudba je fakt hrozná, kurva. Nesnáším ji. Fuj. Já už chci, ať skončí. Takže budu potom muset poslouchat, jak budu jezdit ty další závody. Ale prostě nemám rád tyhle ty auta. Když tak finální závod v těch závodech normálních, tak to pojedete za tyhle ty auta, pojedete 30 kol. Co se dá dělat, no? Tak, X-Race 08. Oooo, oh, Hajčer a 10,000 Ice. Jo, jo, 1,000. Já nevím, jestli 10. Jdem dál. Když tak, tento song hraje v hlavním intru. Pro jistotu. Dáte si prdela. Ale vlastně, co jsem to udělal? Jste jak ten druh se stříbrem. To je v pohodě. Dobré ráno, když je jeden. Kašu na to, prostě teď to pojedu co nejlépe. Já vím, teďka poslední dobu to mám nějaký trafný, ale nevadí. Mě to nevadí prostě. Já jsem rád, že v polové době hraju tu hru. United Forever už mě nebavil. Ahoj, Stříbro. Já už budu rád, když tohle to skončí. A je to tu. A co teďka bude hrát za song? To uvidíme. Co? Ne, já chci ten jiný. Jo, rovnou tento. A jdem. What? Proč se to seklo?
nevášuje moc rychle. Musím si to seknout. Jak asi tohle to natočí? Bylo co, stříbro nebo jak? Okay. Část, kterou už jsem vždycky nesnášel. Ale uvidíme. Ha! Zlato! Děkuji. Hahaha. Tak vidíte. V pohodě tohle to bylo teďka. Bláznivé. Co tu máme? Já bych si dal ještě nějaký z těchto. Pro jistotu. Pako. Tak. Crossover. Tricky track. Na ten si pamatuju, z toho vždycky bylo autor. Co to jsem tak už dělal taky několikrát autora. A přiznám se, třikrát jsem ho dal. A přímo do vodičky. Hrajem rock'n'roll. Follow the reader. A zajedeme na zkratku, která je tady. Prdele, what the fuck? Já jsem tady začátku do tady. Če? Yeah.
Mám tě skoro. Tak, pokud se vám video líbilo, zanechte like, můžete dát nějaký pozitivní komentář a byl bych rád za odběr, malej. Ale, no nic, takže děkuji a mějte se u dalších videí. Čau.